můžeme poprvé za celý život prostě ve 3 hodiny být za tou muzikou nebo na návštěvě. My se nemusíme vracet, protože tohle to ráno vyhrneme tady ty chodby na stelece, na veře krmení, tam je automatický robot, který to celý den přihrnuje a my můžeme tím, nevím, co to samo. Přijde tam, robot pozná, že má povolení k dojení, tak začne první fáze, začne jí mejt to vemeno, pak to odstřikne a pak jde nasazovat. Úplně zásadní věc, co tady je, došlo k inovaci hydraulického ramena, které nasazuje ty jednotlivé dojící struky a které provádí tu očistu a přípravu vymene. Systém Insight, to znamená zlepšené vidění, je zde inovovaná nová TOF kamera, která vidí podobně jako 3D systém kamer a inovované rameno. Toto rameno de facto už se velice blíží a podobá práci lidské ruky. Je tady světlo, je tady velký prostor pro ně, my to máme rozdělené na 2 skupiny, oni do toho robota to mají blízko, takže chodí do robota a čím víc ta kráva, která je otelená, chodí do robota, tím víc dojí.